Nespoutanost. Lidský řád je opakem zmatku. Máme tendenci vnímat řád jako prostředek kontroly a rigidity. Jenže řád, který vzniká v komplexních systémech, je prosáklý prvky podivnosti a nespoutanosti. Když se zadíváme do oblak, nevidíme přímé čáry nebo pěkně uspořádané vzorce. Divoké džungle jsou v prudkém kontrastu se zastřiženými zahrádkami lidského světa. Ani džungle, ani oblaka a ani organismy nejsou uspořádány v tradičním slova smyslu, nejsou však také úplně neuspořádané. Máme jaksi pocit, že příroda balancuje kdesi na pokraji chaosu a řádu. Je to jakýsi řád se zmatkem. Ve všech komplexních systémech existuje prvek šumu. To, že o nich říkáme, že obsahují nespoutanost, znamená, že je nikdy nemůžeme plně řídit. Nikdy si nemůžeme být jisti, že spontánně nevzniknou v systému anomálie, protože tato možnost je nedílnou součástí systému. Život je v podstatě nespoutaný a vymyká se možnosti jej řídit. Proto ze samé jeho podstaty vyplývá nemožnost jej rigidně definovat. Nejsme schopni organismy svými pojmy v úplnosti zachytit a popsat. Nikdy si nemůžeme být jisti, že život nebude zítra jiný než je dnes. Má mimořádnou schopnost nechat své vlastní definice zastarávat. Těm z vás, kteří si chtějí s nespoutaností pohrát a vidět, jak funguje, nabízím tento experiment. Když uvidíte kopku papírových ústřižků pěkně poskládaných, budete vědět, že je někdo uspořádal do skládačky. Komplexní systémy mají sami schopnost uspořádat se. Dívat se na to, jak se systém sám organizuje, je vždycky zábavné a fascinující. A papíry jsou tak jednoduché a při ruce, že si s nimi každý může hrát. Abyste vytvořili jednoduchý komplexní systém, je zapotřebí následující. Vezmi mnoho papírových ústřižků. Přehni a rozevři je napůl tak, aby do sebe snadno zapadly jako do řetězce. Dej všechny volné ústřižky do sklenice. Nyní musíme způsobit nerovnováhu. Jak to uděláme? Jednoduše. Začni sklenici protřepávat. To uvede systém do nerovnovážného pohybu a způsobí mezi ústřižky vzájemnou interakci. Pak ustaň a podívej se dovnitř. A ejhle! Papírové články se sami uspořádaly. Nebude to však zcela dokonalý řetěz a posloupnost tak, jako by to udělal člověk. Jejich uspořádání bude obsahovat onen prvek divočiny. Uspořádání řetězce budou odchylky. Části řetězce budou na sebe různě napojeny. V některém článku jich bude více a tak dále. Tato nepředpověditelná nespoutanost je nádherným strukturním vzorcem života. Ani řád, ani neuspořádanost. Komplexnost.